Vzpomínáte, když jsem při minulým unboxingu přitáhl Mantindu? Vytáhl jsem to a přeřval mě to takovým způsobem, že jsem dostal rekt jako nikdy. Tak dneska jsem si smíchal Mantindu speciálně s kolou. A já to tady radši ani vytahovat nebudu, protože kdybych to vytáhl, tak by ten mikrofon, včetně mýho notebooku a včetně mýho mobilu, všechno explodovalo. Roztříštilo se to na kousíčky a zbyl by z toho pouze prach. Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího unboxingu. Dneska bude unboxing mé nové kamery. Ještě než budu pokračovat, chtěl bych vám říct trošku historie. Již další dobu jsem plánoval, že si pořídím nějakou pořádnou kameru na natáčení. Tak jsem tak vyloženě začal koukat po těch rodinných kamerách, kde vlastně máte opravdu kameru třeba za 7000, máte ji takhle v ruce, máte tam i dvě klapicí displej, úplně všechno prostě. A pak jsem si tak řekl, při tomhle počtu odběratelů nemá cenu něco takového kupovat. A pak jsem si stejně říkal, vždyť ten mobil úplně roztačuje na natáčení, no tak budu pokračovat s tady tím. Ale stejně jsem si chtěl něco koupit. Něco, co by prostě zlepšil nějakým způsobem ten přínos nových videí pro vás. A nepravda, že mi je samotný o to už hodně dlouhou dobu lákalo vyzkoušet. Jelikož hrozně rád jezdím na kole, jsem neuvěřitelný blázen, když už něco podnikám a točím videa na YouTube, tak jsem se rozhodl k tomu všemu přidat ještě pořádnou sportovní kameru a všechno to zaznamenat. Takže dámy a pánové, bez dalších okolností jdeme na to. Já to tady rozpadnu. Let's do this. Víte tu krasavici? Tak tu rozhodně stál za to kupovat. Jedná se o kameru z řady SJKem s pořadovým číslem SJ4000. Přesnou cenu vám teďka říkat nebudu, něco okolo 2500 v Alze. Všechno vám ještě napíšu dolů do popisku. Po případě, když bych něco v tomto videu nezmínil, tak to tam taky najdete. Takže jsem trošičku změnil pohled, abyste pořádně všechno viděli. Ještě, abych vám trošku ukázal, tady vzadu jsou všechny parametry. Já vám to nejdůležitější ještě řeknu přímo tady v tom videu. Ale zatím se dáme do unboxingu. Takže, první věc, kterou vidím. A centy šmejde. Kus papíru a já to nemůžu ani vylovit. Já mám ho. Návod k obsluze, vážně. Keci pro blbce. Teda vážně ani se mě neptejte, jak dlouho mi trvalo, než jsem to vyndal z toho vodotěsního bouzdra. Ale už jsem se to naučil, takže to budu dělat během chvilky a jedným pohybem. Tady má ještě tlačítko, notifikační dioda. Tady ze strany máte vlastně pohyb. Můžete tam nějak přepínat a tohleto, že jo? Má tady reproduktorek. Z další strany sloty na paměťovou kartu USB a HDMI konektor. Ze zdola se do ní dává baterie. Celé to je krásně pogumované. Bylo to zajímavé, když je to uštěný, ale nikdo vám to ukázat nemusím, protože nic tam nevidíte. Zkusil jsem to, ale hej, můžu zkusit něco natočit a pak vám to tam dát. Tak jak jsem teďka zjistil, tak ta kamera musí být mimo kryt, aby sám byl slyšet. Zajímavý. To je tak strašně utěsněný, že prostě absolutně není slyšet, co říkám, když to má kryt. Takže teďka ji držím jen tak holou, natáčím sebe sama a abyste tak nějak viděli vlastně, co se s tím dá všechno zaznamenat. No baráda, tyjo, já už se těším, až někde vyjedu na kole, nebo prostě na ležích nebo něco takovýho, až bude zima, a až tím budu natáčet, ty vole. No vlastně my teďka jdeme do Chorvatska, že jo, takže budete mít nějaký podmořský záběry, počítejte s tím. Zbytek vání už vám snad nebudu ukazovat, to jsou vlastně všechny ty součástky k té kameře. Nic zajímavého, vyloženě prostě jenom takový ty uchyty, klipy, nabíječka a podobné věci, plus nějaký návod na použití. No, pokud chcete vidět nějaký unboxing, kde se tím někdo zabývá, tak si klidně hledejte. Já jsem vám vyloženě takhle chtěl ukázat, co jsem si to vlastně kouř pořídil za postroj. Tak jo, dámy a pánové, to bude všechno pro tady to video. Doufám, že se vám moje nová kamera líbí, budou s ní hodně luxusní videa. Jinak budu dále natáčet s tady tím mobilem tyhle ty normální unboxingy, vlogy a podobné videa, protože prostě ona jak má tu svou rybí čočku, která má vlastně úhel 180 stupňů, tak to není prostě dobrý na videa, no. No, prozatím se teda. Takže jo, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, koment, určitě hoďte odběr mému kanálu. Dále v popisku naleznete všechny věci, které jsem zapomněl zmínit, na které jsem si vzpomněl, že jsem zapomněl zmínit. Plus teda ještě facebookovou stránku mýho kámoše, hází tam různý vtipný obrázky a podobné věci. Takže mu tam hoďte like, bude jak on rád, tak i já.
Čas od času mi tam dělá propagaci, proto ho takhle sdílím já na svým channelu, za čež mu teda děkuju. A uvidíme se u nějakého dalšího mýho videa. Takže se mějte, užijte si života, prázdnin a já jsem Noblovil a dnes.